Hezký den začínají ostravské minuty. 30. dubna uplynulo 78 let od osvobození Ostravy, která byla důležitým průmyslovým centrem pro hitlerovské Německo, takže byla velmi dobře chráněna. Přesto se Rudé armádě povedlo nacisty útokem od západu překvapit a město osvobodit. Operace se účastnil i první československý armádní sbor. Ostravská operace byla největší bitvou druhé světové války na našem území a trvala 41 dní. Boje vyvrcholily v Ostravě 30. dubna. Velení Sovětů předvedlo mistrnou válečnou akci, když vojsko přijelo z opačné strany, než Němci čekali. Dá se říct, že ty boje druhé poloviny dubna, které probíhaly v tom prostoru mezi Opavou a Ostravou, jak patřily k nejtěžším na našem území. Bylo to dáno jednak charakterem zástavby, charakterem krajiny, bylo to dáno samozřejmě i tuhostí té německé obrany, která se snažila co nejvíce sovětských sil vázat tady na území protektorátu a neumožnit jim, aby se zapojili do bitvy o Berlín. Nejslavnější tank ostravské operace s číslem 51 vjel jako první do Slezské Ostravy. Druhý vjel na most Miloše Sýkory tank s českou posádkou, kterému velel Bedřich Opočenský. Doši, co byli zraněni, ale ještě natolik schopní, že vyskákali a běželi po tom mostě zpátky. Naše osádka, vlastně můj střelec, chránil a stříleli jsme tam do těch oken. Proti sobě stálo 260 tisíc vojáků Rudé armády a v jejím rámci také naše tankové a letecké jednotky. Proti nim asi 140 tisíc německých vojáků. Ostatky tisíců padlých jsou uloženy v památníku Rudé armády v Komenského Sadech. Je to historie, která určitě k Ostravě patří. 78 let od konce druhé světové války, respektive od osvobození Ostravy, určitě za připomínku stojí, protože můžeme se na to dívat, jak chceme, ale tu okupaci nikdo neodpáře. Těch 6 let nesvobody pod vlastně nacistickou okupací je prostě pevný fakt a to osvobození, které přišlo, sebou samozřejmě neslo i řadu obětí, takže za mě určitě fajn, že jakoby si to připomínáme. Samozřejmě všichni vnímáme tu situaci, která se dneska děje ve vztahu k Rusku, víme, jak ta společnost je rozdělená, takže i to byl jeden z důvodů, proč Ostrava stejně jako v loňském roce i letos přistoupila k tomu, že nepořádala jakoby velké oslavy v Komenského Sadech. My jsme to jakoby rozdělili, takže proběhla klasická pětní akce v Komenského Sadech, kdy došlo k položení věnců, uctění památky padlých vojáků a potom ta hlavní akce vlastně proběhla v kostele svatého Václava. Význam bojů o Ostravsko vystihuje známý výrok adresovaný německým vojákům, který je připisován Hitlerovi. Vydáte-li Moravskou Ostravu, vydáte celé Německo. Milovníci historie jistě také uvítají informaci, že se po asi roční rekonstrukci znovu otevřel památník druhé světové války v Hrabini a připravena je nová expozice. Zájemci o historii osvobozování Ostravska si určitě přijdou na své. Expozice jsou kompletně nové, od výstavního mobiliáře až po samozřejmě sbírky v těch vitrínách. Navštěvníci můžou interaktivně se dotýkat takových dotykových obrazovek, můžou se dívat na filmy. Samozřejmě nejdůležitější v muzeu jsou sbírkové předměty a exponáty, takže těch tady máme taky opravdu hodně. A jak už říkala paní ředitelka v proslovu, my máme rádi, když v těch vitrínách jsou věci od někoho konkrétního, koho buď jsme znali, anebo známe jeho rodinu, takže takové exponáty v těch vitrínách najdete spojené s nějakou osobností. To znamená personifikované. Ačkoliv se to může zdát neuvěřitelné, v našem městě hrají šachy už i děti v mateřských školách. A není to jen bezmyšlenkovité posunování figurek po šachovnici. I oni už umí připravit pěknou past na soupeře. Už od roku 2017 začal v Ostravě fungovat unikátní projekt Šachy do škol. Je to jeden z mnoha způsobů, jakým město rozvíjí talent dětí už od útlého věku na mateřských školkách. Za dobu existence se do projektu zapojilo více než 1600 dětí základních i mateřských škol. Kolik je bodů pěšáček? Jeden. Kolik je bodů paní Věška? Jeden. Děti se učí, že to je království. Šachovnice je zeměkoule šachová, kde žijou dvě království, bílé a černé. A to království v podstatě má figurky takové, které oni znají. To znamená věžka je, tak na hradě jsou věžky v rohu, tak je paní věžka. Kolem věží, když na hradě ten hrad někdo hlídá, tak běhá kůň. Koník musí někoho mít, kdo na něm sedí, což je pan rytíř, který sedí vedle. A každé království má královnu s paní královnou. No a mají spoustu malých šachových miminek a to jsou pěšáčci. Mě to moc baví. Se mi moc líbí, jak vyhazují ty pišáky. Mě baví, když můžeme sát do kouselného pytlíku a hraje.
se často na to dívá, jako že to je rozvoj matematických představ, logiky, rozumových dovedností. Ano, ale hodně, hodně podstatné je tam rozvíjení charakteru dítěte, osobnostní toho dítěte a sociální dovednosti, což je dost podstatné v tomhletom věku. A pro mě taky to, že to dítě, já nevím, jestli jste si všimli, oni si podají ruku, i když prohrají, i když se vítají, že se naučí prohrávat. V současnosti se v Ostravě zapojilo do projektu šachy do škol 24 základních a 25 mateřských škol. Šachy si mohou děti zahrát také ve středisku volného času Korunka. Projekt šachy do škol a do mateřských škol Ostrava podporuje. Šachy jsou prostředkem, který učí děti od malička kritickému myšlení, logice, podporují matematickou gramotnost, spolupráci, takže je úžasné, když vidíte tříleté děti hrát šachy. Za to děkujeme všem metodikům v rámci Ostravské univerzity i Českého šachového svazu, kteří se na tom podílejí a umí i tak malé děti naučit šachy. Pro děti ze školek jsou připravovány šachové turnaje. O prázdninách se pro děti chystá i třetí příměstský šachový tábor s názvem Letní šachová pohádka. Do Ostravy znovu přijede světová beachvolejbalová špička. Na konci května totiž odstartuje pod Vysokými Pecemi v Dolních Vítkovicích turnaj nejvyšší kategorie v plážovém volejbalu mužů i žen. Vysoké Pece, Písek a skvělé sportovní výkony. To je turnaj v plážovém volejbale GNT Ostrava Beach Pro. Letos je to podruhé, co byl zařazen mezi turnaje nejvyšší světové úrovně pro 16 nejlepších párů světa mužů i žen. Česká účast jsou 3 týmy. V hlavní soutěži máme hvězdný tým Perušič Weiner, pátý na světě v tuhle chvíli. Kvalifikaci druhý tým v mužské soutěži Trousil Oliva, jsou mladíčci 19-letí. A ten třetí mužský tým jsou vlastně české dvojky, ale dostali divokou kartu do kvalifikace a to je tým Šepka Semera. 3 stříbrné medaile z ostravského Písku budou obhajovat Ondřej Perušič s Davidem Schweinerem, kteří 30. dubna senzačně ovládli elitní turnaj v Brazílii. Mezi ženami mohou diváci fandit i ostravské rodačce Barboře Hermanové, která získala s Marií Štochlovou divokou kartu. Je to akce, která k Ostravě neodmyslitelně patří. Já jsem za to nesmírně rád, protože z mého pohledu je to opravdu jedna z těch vrcholových akcí, kterou Ostrava nabízí. Přitáhne nám to do Ostravy opravdu špičku jednak ve volejbale, v beach volejbale, přitáhne nám to určitě spoustu lidí, kteří sem přijedou Ostravu právě i kvůli tomuto navštívit. Takže za mě přesně to je ten typ akce, které si myslím, že má smysl, aby město podporovalo a já jsem za to nesmírně rád. Děkuji organizátorům za to, že to realizují v Ostravě. Součástí turnajového týdne v Ostravě bude i republikové kolo barevného mini volejbalu pro děti. Úžasná beach volejbalová akce ve výjimečném prostředí v letošním roce spojená i s mládežnickým volejbalem, z čehož mám velkou radost, protože aby se každý sport musel rozvíjet, tak ti mladí sportovci musí vidět svoje vzory a tady mají tu možnost. Ostrava Beach Pro začíná 31. května a vrcholí finálovými bitvami 4. června. Lístky už jsou v předprodeji a rychle mizí, tak neváhejte. Na závěr ostravských minut tady pro vás máme výzvu. V rámci 27. setkání hornických měst a obcí České republiky, které se uskuteční v Ostravě od 8. do 10. září, budou předány rovněž ceny Český Permon. Cenu Český Permon každoročně organizuje Sdružení hornických a hutnických spolků České republiky. Je udělována v celkem 5 kategoriích a jejím cílem je ocenit osobnosti, spolky a instituce, které se významným způsobem zasloužily o rozvoj a udržování hornických tradic. Mimořádnou cenu v 5 kategoriích tradičně uděluje i hostitelské město, letos tedy Ostrava. Pokud víte o zajímavých osobnostech nebo spolcích, které se zasloužily o rozvoj hornických tradic na Ostravsku, pošlete svou nominaci. Z došlých návrhů vybere město jednoho vítěze, který si v září převezme toto prestižní ocenění. Nominace je možné posílat elektronicky a nebo v tištěné podobě na adresu magistrátu města Ostravy. Ostravské minuty jsou na konci. Díky za pozornost a na viděnou.